Fešáci z Prašného kaňonu. Jen si pomysle, Regu, za pouhých 10 až 12 hodin budeme v Zotavovně u ospalých vod. V lázních v oáze uprostřed pouště. Vem to zkratkou. Víš přece, že zkratky nikdy nepoužívám, Regu. Co si třeba zdřímnout? Řízení nech na mě. Zdřímnout? To není špatný nápad, mladší brácho. A kdyby ses nastavil na autopilota, Robe, mohli bysme si zdřímnout oba. No, Regu, to je od tebe šlechetné. Naprogramuji si naši cestu do paměti a můžeme začít. Autopilot běží. Dobrou noc, Regu. Jo, dobrou noc. Spínkej, sladce bráško. Já zatím vyřadím autopilota, zadám pár chytrých povelů a šlápnu na plyn. Zavolím, cesty, ujete cesty. Stávej, velký bratře, už jsme tady, Zotavovna, u ospalých vod. Je tu větší sucho, než jsem čekal. Zajímalo by mě, jestli se něco nestalo s mým autopilotem. Regu, nesahal jsi na ovládání, když jsem spal, že ne? Oru. Vy dva cizinci nebudete dělat pro problémy, nebo jo? Problémy, ne problémy, pro pána, kde pak? My jsme tu turisté, hledáme Zotavovnu u ospalých vod. Ospalých vod? Tady jste v Prašném kaňonu. Já jsem klikař, jsem starosta Prašného kaňonu a je mi ctí nabídnout vám neomezenou pohostinnost našeho malého města. Dáme vám cokoliv chcete, stačí říct cokoliv. No, povídejte, povídejte. Já chci jen vodu! Kromě vody, žádnou nemáme, jsme na suchu. Jenom sucho a prach. Proto se to taky jmenuje Prašný kaňon. Je tu větší sucho než... Musím se napít a hned! No, přímo před vámi v salonu můžete vypít piva a sodovky, co hrdlo ráčí. Je to divný brouk, co? Řekl bych, že pan Rek je pro nás mimořádně vhodný kandidát. Už dlouho jsme čekali na brouka s takovou mírou nevrlosti, hrubosti a všeobecné neomalenosti. Proto bychom panu Regovi rádi nabídli místo našeho nového šerifa. A pan Rob vám může dělat zástupce. Připadá mi to jako velice závažné rozhodnutí. Pokračujte, klikař. V Prašném kaňonu se prakticky nikdy nic nestane. Většinu času budete velice dobře placený za nic nedělání. Jsem váš brouk. A abych se ujistil, že mu ne každé vaše přání splněno, šerife Regu, přidělil jsem vám nejednu, ale hned dvě osobní asistentky, Otilku a Helenu. Ještě sodovku. Přál byste si víc jídla? Tohle je banka, šerife. A tamhle je vaše kancelář a vězení. A tady máme městské hodiny. To už je tolik hodin. No, uvidíme se později, vážení. Doufejme. Nepřipadá ti to všechno trochu divné, Regu? To určitě. Zvláště ty dvě robustní osobní asistentky. Ne, myslím tím, že ses tak najednou stal šerifem. Nenapadá tě, co se mohlo stát všem tvým předchůdcům? No vím, co se jim stalo. Všechny dosavadní šerify dostala banda těch nejodpornějších hnusných lumpů, jaké jsem kdy viděl. Hnusných a odporných, jo? Jo, ale taky mimořádně upravených a velice pěkně oblečených. Už celé roky přijíždějí každé druhé úterý v pravé poledne. Ukradnou v bance naše celoživotní úspory a terorizují celý Prašný kaňon. A říkají si... Fešáci! Ha, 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 ha!
Jak může někomu nahrát strach banda, která se říká fešáci? Co je to vůbec za jméno? Fešáci? To radši neříkej. A kdy přesně je to úterý, vážený pane? Co? Právě dnes. Aha, na pravé poledne mám... Právě teď myslím. Ajaj, už běží, už se blíží, Rego, jedu v té prašné bouři. A jsou pěkně rychlí, pěkně. Ale co to vidím? Máme ve městě nového šerifa. Takový bezvýznamný prcek, co šerife? Cože, nejsem prcek! No, jsem, ale... Podívejte se na mýho zástupce! Klidně se podívám, má mnohem impozantnější figuru, co? Děkuji. Já jsem Danny a to jsou mý bráchové Donny. Ahoj. A Dink. Ahoj. Moc rádi bychom s vámi klábosili, ale práce volá. Musíme vykrást banku. Nikdo ani hnout, Danny, Donny, Dinky. V tomhle městě jsem šerif já. A jestli víte, co je pro vás dobrý, vypadnete odtaď, dokud ještě můžete. Je to jasný? Protože jinak můj zástupce. Zdá se, že mám problémy, Regu. Prach interferuje s mými robotickými obvody. Co to sakra dělá? Donny, Dinky, na zdraví. Na další úspěšný výběr z oblíbené banky Prašného kanionu. Na fešáky! Tady je vážně mizerná obsluha. Rego! Už se to nese, pane fešáku. Chceme víc paštiky. A čisté ubrousky. A další zákusky. Já vám dám... Musíš mě zachránit před těma fešákama! Ví, jsem dobrý řidič! Co pak mi nikdo nepomůže? Prosím! My vám pomůžeme, šerif Mereku! Ten šátek byl, dalo by se říct, základním kamenem mé garderoby. A je zničený. Sakra! To je ale jemný materiál. Za hrdinské činy, kterými jste zachránili Prašný kanion, bych vám oběma s radostí nabídl tuto rozšířenou celoživotní smlouvu na místo šerifa za dvojnásobný plat. No, Regu, to přece nemůžeme přijmout. Přijímám! A abyste se stali plnoprávnými členy naší rodiny, můžete si v rámci smlouvy vybrat jednu z mých krásných dcer za manželku. Kterou si vyberete, šerife Regu? Tilku nebo Helenu? Jak si mám vybrat? Já ho chci! Je můj! Pojď na svý rovnou, šerife Regu! Mělo by ti to lichotit, Regu?
speciál.